druhá největší mešita světa. Jo, první pořádný obídek. Vítám vás u svého vlogu ze Spojených arabských emirátů, aktuálně z Abu Dhabi. Tak co pak to tady máme? Mě zajímalo, jak často tady prohrnou písek. Teď už tady máme tu odpověď, evidentně tady moc neprohrnujou. Ztracení v poušti. Bych tu nechyt sand planning. No, trochu víc jídla, no. Tak jsem tady v místním obchodě vyřešil jeden svůj velký problém, a to tenhle. Hele, kluziště. Venku 37 stupňů a tady si můžeme ťuknout hokej. Tady píšou, že je zákaz koupání, ale já nevím, abych se v tom písku úplně koupat nechtěl. Jo, to je zase jídla. Je to tu moc fajn, vstup zdarma a ještě nám dali uvítací kávu. Ty kráso, tady normálně nasněžilo ve 35 stupních. Tady bývá občas asi hodně hluboká voda, i když teda dneska asi ne. Velbloudí mléko. Chuť je taková zvláštní a vůně, no, smrdí to jako starý kozel. Ahoj domů! Mákli jsme to! Je to tady boží! Hurá do auta, zpátky do města k moři. Tak jsem tady dostal klíče od věže. Máme si to odemknout a jít na vrchol. Pákistánská ovečka. Tak jedu z restaurace autem, tentokrát jsem si výjimečně tady nedal pivo, tak můžu řídit ještě. To je nejstarší mešita v Emirátech, postavená 1446. Jsou 3 hodiny a dneska jsme asi první lyžaři, kteří došli na tuhle pláž, protože tyhle stopy jsou jenom naše. Tak jsem si tady postavil pevnost a hned za 30 minut ani ne, přišli ze stavebního úřadu děti a zničili ji, no. Bez stavebního povolení se přece stavět nesmí. Počaj se šafránem. Kozy přes cestu, víš?
No, tak tady máme docela velkou prácičku. Tohle bude jízda, vyrážím na nejdelší zipline a nejrychlejší na světě. How was it? Great! Nejdelší zipline byl docela v pohodě, ale tady procházet za mnou bránou kolem vojáků, samopal v autě má jak hovado. Byl to zvláštní pocit. A teď hurá teda na nejvyšší horu Emirátů. Nejvyšší vrchol Emirátů, nebo možná tohle je ten nejvyšší vrchol Emirátů. Je to trochu těžší poznat, lepší vybrat všechno. Na nejvyšší hoře Emirátů 1910 má a je to dvojvrchol, přičemž druhá část je tamhle a to už je v Ománu a tam má 1934 metrů. Tam teď jdem. A tamhle jsme byli, tam je ten nejvyšší vrchol. Dneska je hlad, jsou tu 2 jídla. Když to tady vidím, začínám si vybavovat své mládí strávené u Call of Duty a Counter-Strike. Tohle město je velký kontrast. 400 metrů jsou ty zříceniny a tady krásný jachtklub. Příjezd do Dubaje je trochu chaos, to tady je v řízení. Se těším, až zastavím. Jsme se tady přijeli podívat na takový rámeček na obraz. Chtěl jsem si ho vzít domů, ale nemám tak velký barák, kam bych ho umístil. Na vrcholku světa Burj Khalifa. Trvalo nám to asi 55 minut se sem dostat do 124. patra a jsme ve výšce 456 metrů. Tady nám to dělá ten barák trochu větší stín. Krásná historická čtvrť, vybudovaná asi před 10 rokama. Tak tohle je Jerez. Tak ještě před 200 rokami tady v Dubaji nebylo prakticky nic. Tak jsem si tady chtěl koupit tunu zlata, jenomže pak jsem zjistil, že jsem si peněženku zapomněl v autě, no, tak si nic nekoupím, příště třeba. Vyrážíme na Palmu. V tomhletom městě úplně na chodce Jebou musíme tady přebíhat příprodový silnice, kde jezdí mraky aut. Trochu blbost, no, chodí tady pěšky. A teď u druhé Palmy, rozestavěné. Tímto se loučím z cesty po Emirátech, byla to opravdu jízda a jdu si dát pár piv. Pak už bych ten konec nedokázal asi natočit a Emiráty určitě můžu doporučit. Hlavně podívat se mimo Abu Dhabi a Dubaj, protože to jsou jen paneláky a široké silnice. A tam opravdu začínají ty pravý Emiráty. Takže děkuju za zhlédnutí a určitě Emiráty zařaďte na svůj list.